Buddhistické obrazy, buddhistické tanky mají specifickou kompozici, jsou podle určitého kánonu, kterému se říká ikonometrie, a když vlastně se badatel dívá na ten obrázek, tak úplně první krok je jeho popis. Popsat ten obrázek, deskripce. To můžeme učinit samozřejmě, a pak je druhý krok, a to je identifikace postav, které tam jsou. A právě na to bychom mohli identifikovat ty postavy, tak na to nám slouží charakteristické znaky. Je to něco podobného, jako když se třeba pracuje s klíčem na určování hub nebo hmyzu a tak dále. Jinými slovy seznámíme nebo dokážeme identifikovat konkrétní znaky a podle těch znaků určíme, o jakou postavu se jedná. V tomto případě se jedná o santalového Buddhu a jeho charakteristické znaky jsou jednak ruce, gesta ruk neboli mudra. A to je sice pravá ruka takto, abhaya mudra, gesto nebojásnosti, levá ruka varada mudra, a Buddha je stojící a dívá se přímo na vás. Součástí toho zobrazení jsou ještě dvě menší postavy, to jsou mniši, to jsou žáci Buddhy Šakyamuniho, Šáriputra a Maudgalyayana. Celý obraz je zasazen do krajiny. A toto konkrétní zobrazení je z Burjatska, je velké zhruba asi A4 formát, čili není to velký obraz a dominuje mu zelená barva. A vy jakožto religionista chápete ten obraz asi jinak než buddhisté? Ano, je tomu tak. Religionista se skutečně dívá na buddhistické obrazy jinak než buddhista. A je to proto, že v nich hledá něco jiného, než hledají buddhisté, má jiný přístup. Ty přístupy se navzájem nevylučují, jsou zkrátka jiné. Ten religionistický přístup nahlíží obraz z hlediska vědy, to znamená popisuje, analyzuje jednotlivé události na tom obrazu a spojuje pokud možno s historickým příběhem. Kdežto věřící, v tomto případě buddhisté, se dívají na ty obrazy jinak, protože pro ně je to součást jejich náboženství. Je to součást buddhismu, je to součást víry a ten obraz má především jiný význam pro věřícího. A jak to tedy vidí ten buddhista? Pro buddhistu obraz je, jak už jsem říkal, součást jeho náboženství, čili například se používají obrazy při meditacích, při vizualizacích. Věřící se často třeba stotožňuje s tím obrazem, prožívá ho jinak, v žádném případě na něj nenahlíží jako na umělecký objekt například. Tam nemůžeme hovořit o umění. Čili pro věřící, pro buddhisty je to zejména předmět uctívání, v případě mandál například je to vizualizační pomůcka.